Naši důchodci se scházejí již 10. rok. Když jsme se kdysi před nedávnem, vlastně těch 10 lety, sešli poprvé, tak houkala zkušebně sirena. A od té doby se prostě scházíme a určil to tak pan Hubert Helebrant, který prajel. Budem se scházet vždycky pršu středu, jak zahuka sirena, to nezapomíme. No a od té doby, jak zahouká sirena, tak se důchodci oblečou a přijdou tady do této kulturní místnosti, kde se scházíme. Chodí nás tak 20 až 26, někdy i 30, když je vystoupení dětí, tak přijdou ještě maminky nebo babičky. Naše děti z mateřské školky, kteří nám přinesli první pozdraví jara. A my se na to těšíme, co? Veselička se nakrucuje, konvor půjde pomalu, ale jenom do té doby, než uvidí křížavu. Kohoutek a slepička, chtěla bych vysadit modré vajíčko. Slepičko, kdo to kdy slyšel, aby slepičky snášely modré vajíčka? Jen běž, kohoutku, a dřív se domů nevracej bez modrého vajíčka. Co já jen budu dělat, snad mi někdo poradí. Káč, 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 káč. Kačičko, kačičko, pomozte mi maličko, sneste mi modré vajíčko. Toto ty slyšel, aby kačenky snášely modré vajíčko, jestli chceš, tak snesu bílé vajíčko. Bílé vajíčko je sice krásné, ale já potřebuji modré vajíčko, kde já je tu sohu najdu. Modré vajíčka, jestli chceš, nesu ti bílé vajíčko. Bílé vajíčko je sice krásné, ale já potřebuji modré vajíčko. Podívej se, tam najde nějaká babička, možná, že ti poradí. Babičko, nevíš, kde mám hledat modré vajíčko? A modré vajíčko se ženeš buď v Globusu nebo v Tesku. Pojď tam na tom barunku. Barunka. A
babička? Hanzik. Jsem ráda, že jsem tady, viděla jsem to vystoupení a bylo to opravdu kouzelné. Tak bylo to pěkně nacvičené a byl to hezký zážitek. Vystoupení dětí se mi líbilo ohromně, protože neviděl jsem je na zámku, protože jsme byli potom mimo, byli jsme tam jenom na začátek, ale je to takové milé, no a ti důchodci to taky přivítávají velkým potleskem, se zájmem a rádi se na to podívají. Pěkné to bylo. Mě třeba jim poděkovat ještě jednou. Prosím vás, máte všichni. Tak jo, na důchodce, no to je jasné, pobavíme se tu, popovídáme si o všetkým možným, co nás trable, máme nějaké trable nebo něco ze starých časů, vzpomínky si řekneme a je nám veselo. Co jiného k tomu říct, je to zabavný program a škoda, že nechodí všetci. No hodně důchodců nechodí na to a to je chyba. Jak dneska bylo vidět, tak jste viděli teda všichni, že jsme se sešli a zase jsme oslavovali. A toto se poslední 2,5 roku děje každý měsíc. Jsme dneska mohli oslavit hned 2 narozeniny a my oslavujeme zpětně. To znamená, ten, kdo měl v březnu narozeniny, ten slaví první tuto středu, to znamená dneska to byl pan Jindřich Denner a paní Eva Ondrušáková. Tak já jim ještě za nás, za všechny, přeju všechno nejlepší. Chodím z celých 10 roků, jednou jsem vynechala, bo jsem nebyla doma, jsem byla v Lazních. A jinak nemám vynechané ani jednu. No vystoupení dětí bylo ohromné. Líbilo se nám to, máme tam naše vnoučátka, takže jsme se přišli na ně podívat. No a jinak, my jsme už taky důchodci, ale jsme tu jenom krátce, 3x jsme tu byli, protože jsme od nového roku důchodci.